jako budete volit? No, já v tom mám jasno. Já samozřejmě pravici, protože levice to nepřipadá v úvahu. A minule se mi nelíbilo, jo. Dal jsem hlas ODS, udělali komplot se Zemanem, nelíbí se mi to. Chtěl bych volit ODA a myslel jsem, že budu volit čtyřkoalici, ale poté, co s ní vlastně ošklivě zametli s ODou, jo, tak to mám rozhodnutý, budu volit ODA. Určitě to nebude ODS, nebude to sociální demokracie. Jejich koaliční smlouva je podvod, čili v žádném případě. Chtěl bych mít jasno v podstatě stranu, která mi nesklame, čili budu volit ODA. No a především vím, koho volit nebudu. Já nebudu volit zarudlí se Zdemáky a nebudu volit ani stranu, která mě zklamala opoziční smlouvou. Nebudu volit ani Unii svobody nebo respektive celou koalici kvůli plivovým stíhačkám. A přemýšlím nad tím, že jediný, kdo mi z toho vypadává pozitivně, ODA, abych měl čistý svědomí. Nebudu volit nějakou z těch velkých stran, budu volit pravici, ale ODA. Dřív jsem volil Lidovce kvůli panu Luxovi, ale teď, co to vede Svoboda, se mi to vůbec nelíbí a budu volit ODU. Mě získali tím, jak loni, když byla ta krize v České televizi, že se postavili na stranu těch stávkujících redaktorů. Jako jediní navrhují na úřad prezidenta republiky paní doktorku Mozrovou, která mimo jiné léčila Jana Palacha. Myslím, že to myslí s naším státem dobře. A jako žena k ní má velice blízko a kéž by ten stát už konečně vzkvétal tedy. No, není k tomu moc co dodat. Bratrstvo velkých stran je tady jenom kvůli sobě, kvůli zisku, kvůli moci, kvůli penězům. Občanská demokratická aliance je tu už 12 let pro vás a s vámi. Volte odvážně.